Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u krátkého videa, navštívil jsem server a pak se podívat na nějaký pěkný stavbičky, co tady hráči postavili, tak já tady stojím u tradera, akorát bohužel mapa je taková trošku podivná, celá. Tam pak postupem, až vyjde nějaký update, tak to znovu resetneme celý server a doufám, že ta mapa bude v pohodě. Nicméně, když se otočím, vidíte, ano, tady krásnou bejsku. Jsem tady u gestapáka, ahoj. Ahoj. Tak, no a ten nás tady provede svojí krásnou bejskou, tak ti předávám slovo. Já děkuju, tak já vás tady provedu. No, zrovna přišla screamerka. Snad mě po ní. Tady nevidím nikde. A, no tak to máme hezký překvapení zrovna. Jo, tady. Chceš pomoct? Nebo se s tím pořádáš? To tady mám každý den, takhle. No, jak běží forčky? No, já jich tam mám asi 20 nebo kolik, a teď už asi nejsou v provozu. Zase někdo potravuje. Rádka. Tak. Takhle pěstu. Turety jsem se musel dát, protože třeba během 5 minut přišly 3 screamerky a to už se pak nedalo. No takhle příkop, počkej, já se ti zahřeju milen. Příkop, kdyby náhodou prorazili tu stěnu, tak aby tam zahučeli. Jasně. Taky odložím věci z výpravy a pak si to přenáším dolů, tady mám věci pro Dra, jestli chceš, já ti to můžu dát heslo k tomu. Bys to chtěl ukázat? No, potřebuji koukat. Tady jdeme dolů. Jo, tady žebřík, aha. Tyjo, a tady ten poklop, než jsem nainstaloval, tyjo, to byl boj. Tak teď si můžeš vybrat, buď to ti nejdřív ukážu starý důl, anebo skladiště. Ty seš tady pán, ty veď. Tak můžu ukázat důl. Že to nebude moc přesvětlený, jak jsem to rozsvítil teď. Už je teda všechno vytížení, to bylo všechno, úplně všechno. To se dá těšit, tak tady bylo. Aha. Všechno vytěžil, železo, uhlí. Já jsem si všiml, že teďko bývá docela často, tyjo. Já jsem taky narazil do díru a tam je taky tyjo, všechno olovo, železo. No, ono to nějak, myslím, všechno u sebe vždycky spojení nějak, no. Že to je takhle. V tom se Gal bál, abych ho náhodou nepodkopal. A naštěstí už mě to k němu dál nevedlo, no. Tak to je ještě. Můžeš udělat tajný průchody, všude. Mrá jeskyně. No, vykopal jsem to všechno krumpáčem a až potom zbytek to už jsem dělal augrem, když jsem potom našel. Dělal jsem to vždycky po nocí, vždycky jak po 22.00 a potom do 4 vždycky. Mm-hmm. Ale jak je takový, to jsem se prokopal k tomu příkopu, co tam mám. Že jsem to musel také trochu vystužit, no. Krásný, jo. Už je povrch potom, tam už nemá je hlína, takže to se musel zabetonovat radši. Dobře. Tak. Musím pak udělat nový důl, no, tady už nic není. Tady je skladiště, ale to za chvilku budu přesouvat. Co ty pece? Jaj, takový for, ty kozy, ty koky. Tak to se vidím, že ono, jsem furt třeba lezen. Tuta bedna. To je do půlky koná. Cementu, pak tady stavebnictví, tam mám úplně plnou skoro bednu taky cementu. Dělám non-stop cement třeba 40 000 v jední a tak. Asi jo, to já taky vždycky jako si slim, tyhle. Můžu ti jako ty bedny ukázat, jak to tam vypadá. A tady třeba elektřina, vozidla, nějaký motory tam různě mám. Nějaký asi z toho. Můžu ukázat třeba taky takový systém. Stavebnictví. Mám různě. Tady ve workbenchi, ten by ti měl jít otevřít, tak vyrábím bloky betonový. Asi. Prostě krásná betonová plošina bude. Tak a teďka, to tady připravu.
Právě dělám augrem, na to jsem čekal, až budu mít augr, protože tohle to už bych potom nakopal krumpáčem. Ten si našel někde, nebo koupil, nebo sestavil. Myslím, že jsem ho koupil a pak jsem rovnou koupil i plánek na výrobu, tak jsem si vyrobil pětkový. Teď si udělám, tady budou pece a tak různě. Dobrý Potom pokojíček. budu přemysťovat. Tady tak to budou různě generátory a tak, kvůli osvětlení. Jo, ty vole. Je mi to Dobrý. osvětlo. Tak. Pěkný Ty, to. to ještě nemám pořádně udělaný. To Tak nějaká ještě musím postavit. výzkumná laboratoř, to vypadá jak nějaká tajná. Ty Ale budou, tady už jsou připravení bedny, no, akorát ještě jsem línej to přesunout všechno. nebo nějaká věznice CIA tady, tajná. Jo, pěkný No. tě, no. Já jsem si to propojit s Galem, jsem se ho ptal, jestli má nějaký podzemí, že bych si navedl jednu uličku k němu a nevím, jo, on moc nehraje, tak nemá čas moc kopat. To vede až někam do zádu úplně. Jsem tady kopal naposled a najednou se mi začal úplně sekat hrad, tak vyběhnu nahoru, co se děje. A tam úplně horda prostě, screamerky tam řvaly, podkopaný barák tam, to se musel opravovat. Byla hrůza. No, to ještě jede, tyhle 20 forček, to je potom hned, no. Ještě tři cement mixery, pak ještě auger tady do toho v podzemí, generátor ještě tam měl. Ona pak chodila každých 5 minut, takže už jsem potom ani nemohl kopat. Jsem čekal nahoře s puškou a odstřeloval jsem je tam. Tak za vozítka to mám kolo, minibajku, tu jsem dostal. A motorku. Jeho Ale ten už má gyrokopteru. minibajku jako za úkol, jo, za to. Dostal od Za Rusislového, jo, když takhle. přijel na návštěvu. Jo. Ještě ti tady můžu ukázat, co mám za jídlo. Tu už můžu rozdávat po serveru. Oh, pěkná serka. Já třeba, Tedy. to bylo online, tak jsem jim dal jako dárek třeba 500 brambor. Takových forček, ty a to někdy to jelo všechno najednou, už. To jelo všechno najednou, no. To Prvý bylo to paket. nejhorší, když chodila fakt každých 5 minut ta No, screamerka. tak ten sas. Každý bylo 6 000 kamene a dělal se z toho cement. To už jsem dopálil, proto mám tady teďka 2 bedny nadupaný cementem. Pak tady si dělám. A to budu muset vyprázdnit za chvíli, to už je skoro plný. Se ani vejdu. Budu muset pak udělat další, no, ty cement mixery, už mi to asi nestačí. Bych si mohl otevřít nějaký obchůdek, že bych prodával třeba beton. Teď Gal má obchod, tam prodává třeba různé návody, knihy a tak, tak já bych zase prodával beton. Jo, vlastně, no tady jsou ty automaty, no takový se dají tady prodávat. Tak jdeme ještě do Blatmunky No, se jestli se podívat. tam dostaneme, tam se budeme muset nějak vystavět. Rozpadlý. Počkej, už nahoru. Musí se jako Jo, uzavřít a pak z toho vyskočit, ono takový. dobrý. Dveře tyhle to přidali, to je takový No a divný. jsem právě tam montoval do toho bio baráku, ty v půl hodiny, než To jsem jsem přišel na to, koukal. jak je uchytit, ty vado, ty vado. Furt by to No to jsem padalo. přesně, já měl takový problém, no. Pak se zjistil právě, že tam nesmí být zábradlí a nic, že tam překáželo od schodů. Mohli by je vylepšit, no trošku. No, to je ta bladmunka, no potom tady mi rozsekali ten sloup, ještě že tady mám další 4. Taky jsem schválně udělal to, že tady to je ocel a ještě jsem to přikryl takovýma deskama, aby to mělo jakoby víc vrstev. Jasný, jo. Ty ses mohl udělat taky tam, jak jsi měl ten problém, že ti to tam podkopávali. Jak to takhle udělat? No tady mi to zdebastovali celý. Tady. Toto celou dobu třískali. Demolishery tady bouchali, tady bylo třeba 10 demolisherů. A tam nahoře, já ti můžu hodit framey tady. Jsou. Můžeme se tam vystavět. Musím opravit, protože za chvilku bude další Blood Moon. Za 2 dny. Tady toho moc není, no, jenom takhle ten hatch.
si také zavřu a oni vlastně mi sem ani nedoběhnou, protože já tady tam to kladívko, vždycky ostrčí. Ani se mi sem nedostanou, no, oni vždycky spadnou. Takže první pokus se mi to povedlo postavit celkem dobře, až na to, že mi to tady potom spadlo. Už se nevidí, jak dostat nahoru. Ono, jakoby půlka na mé za mnou běhala a druhá půlka prostě tam do toho třískala. No asi, to já mám přesně jako i problém taky tam, no, na tom na streamu. Tam taky je No toho to buši jsem ze taky spodu do koukal, no, sloupu že... a půlka běží nahoru. No, přesně tak, no, prostě já nevím, a nějak to chci vyřešit, no, příznovým nápadem nějakým. Mě to budu muset dát do ocele, protože Pěkný, ne? do toho se budou třískat a demolishery budou bouchat, tak tu už ani ta ocel nevydrží pak. Co to je? Gao, ten má vlastně baseku a ještě v tom má i Blood Moon baseku, ale teď se tam nějak staví vedle novou. Takže se bojí demolisherů, který přišli na mě, oni už je z game stage kousek od nich. Tak se bojí, tak už se tady staví něco novýho, no. Jasný, no, právě dobrý špak to, no, když třeba takhle vedle sebe, jak je prostě mít jednu bejsku Blood Moonovou, jestli jakoby spolu tam, no. Třeba jsme dělávali. No, taky možnost, no, ale tak jakože já jsem tady většinou sám, No, tak se jasně, moc na to je ty Blood Moony nepotkáváme. o dohodě, no, právě. Jo, tady má ten, to jsem taky chtěl právě zkoušet s tím. S tím. Dičem, ano. Jakože dá To takhle tam ještě. taky musím nějak takhle udělat. Ještě uvidím, no. A tady tam Čino, má tady tam Čino. A gyrokoptéra. No, Zahrádka. ten už se tady letí, no. Na svůj obchod, Jo. tam jsem občas zaskočil něco koupit. Co to má pěkný, hlasavý návody, koukám. Robotik, hele dron, ty, ten jsem ještě ty za co budou ve hře nenašel, ty vado. Už ho mám u obchodníka. Jo, on to... on... Já právě nevím, jestli ten dron se dá, ten se kupuje jenom celý, jo, nebo se dá cestovat, jo, právě vůbec nevěděl jsem ještě, To ani u u obchodníka nikdy obchodníka jsem ho mám ještě neviděl, hůlkovi. ty ani kůz z něj, ty akorát módy do něj, nějaký návody teda, na módy právě, On, tak. to já našel ten návod, takže já jsem se Jo. ho vykraftil jedničkovi a u obchodníka je dvojkovi. Jo, no já jsem právě Tady. ještě vůbec v životě ani narazil. Pochybuju, že tady někde je. Jo, asi jo. Jo, já stojím přímo na jejich bejsce. Přímo je to koplo k Je to ním na, správně. nahoru. Nevím, kdo tam přesně všechno bydlí, ale myslím, že to je jejich společná bejska. Boba, Rustislavel, ještě s někým tam bydlí. Tady tyhle nahoře, na jejich bejsce. Je, auto tady vidím. Jo, tak to je ono. Přímo proti traderovi. Káš, ty se podívám takhle z výšky. Tam má nějaká děura. To byl určitě nějaký ten důl. To jsem taky projížděl okolo toho, že tam bylo něco takového. Já vidím. Ale oni už moc nehrajou tady. Mě to spadlo. Jo, viděl jsem. Jo, tady mají blízko, koukám. Čekej, tak ho mrknu ze spoda. Ale mají tady otevří, no. Otevřený poklopy. Jo, ne, to jsou, aha, to jsou, jo, to je takovýhle styl, jo. Poklopový. Ještě jsem viděl jednu bejsku, se připojil nějaký nový hráč, ale ten už tam nějak nehraje, teď tam byl jenom chvilku a má takovou malinkou boudičku kousek ode mě. A ten tam myslím ani nic nemá. Zamčíno, ani nemůžu dovnitř. Ale vidím tady z okna pěkně, jo, jo, to. No jo, Bobo ten vždycky tyhle syslí věcí. Můžu tam do... Já tam... Můžu Já být se tam... na hodně motoru. Můžu na zahrádku, hele, tady mají otevřít, no, už jsem se jim tam dostal. Přes zahradu, tam mají otevřít, no, nahoře. Už jsem tady uvnitř. Můžeš pak říct Bobovi, kdyby si byl zloděj, tak Jo, hele, Bobova by krabice, bylo. ale má to všechno zamčený. Mají to zamčený, ale Houston je tady ze kraje, jo, pěkný, jo. Čekaj, je tady asi, čekaj, jak se leze dolů. Do té bojové části, tudy. Ne. Čekaj, tady mají východ dolů. Já jsem tam u nich nikdy nebyl, no jsem projížděl okolo, když mi to navedlo k traderovi tam.
By měl být někdy u nich trader tam hned. Jo, tady naproti, no, hned. Tady hřmí. To je bouřka nebo Blatmůn? Blatmůn ne. Ten je až 98 den. Ještě říkal Gal, že prý má Bloodmoon Base někde v zimním biomu nebo co, ale to nevím, kde tam, já ani nevím, kde ten zimní biom je, tak to už ti tam asi nenavedu k tomu. Já jsem to asi viděl právě, když jsem byl nahoře. Počkej, teď jsem na nějakou bejskou přímo. Vidím tady tři postele. Wow. Tady jsem nějakou objevil u někoho. To by možná, jak jsi říkal, tam ta boudička taková. Je to někde, je to u silnice někde přímo na křižovatce? Proti traderovi spíš, jakoby zase. Jak to má vždycky, jakoby ten okruh okolo. Ty silnice, kež. No, jakoby, když by si pod mý Bloodmoon Base kill rovně pod tí silnici, tak je tam pak nějaká Bloodmoon Base z Cobblestone. Pak kousek od toho je taková malá boudička, to myslím, že bude toho začátečníka, co tam na chvilku byl. Se tam přišel podívat. Šupa, jsem vevnitř. Jo, někdo tady není pracuje. Zahrada, konzervy, módy, party. Jedlo, cukriky. Ježiš. Nářadí je to nějakého Slovaka. Podle nápisu na No. bedách. Nářadí, jedlo, cukriky. To možná i bude on, bo myslím, že byl Slovák. Tak se sebou dostal do bejsky. Buší tady někde nějaký zombík. Nazdar. A je mrtvá. No, tak jako plánoval jsem toho hodně, ale jsem hrozně línej to udělat. Plánoval jsem, že udělám obří nájezd z hora až dolů na ten bedrock a že bych tam udělal obří místnost, kde by byla garáž, kde bych měl všechny vozidla a že prostě bych si tam udělal prostě zahradu a všecko, že bych tam měl podzemní svět. Jo, to já jsem jednou udělal, tyjo, to bylo, nevím, kde to bylo, v 15, nebo kde úplně tunel, ty úplně skoro přes půl mapy, ty podzemí právě, do biomu do druhého, věděl, kde musel horem, tak se to dělal, já jsem tady přímo u basecamp, asi Galovo teda. Tam zimním. Jediné, co mě brzdí, je palivo, no, že nemůžu najít poušť, tak bohužel není kde těžit. Musí vzít krumpáč do ruky. Já jsem tady u No, toho. to bych to kopal týden. Jsem tady přímo nad tím. Ups. Nad Bloodmoonovou bejskou. Je, to vypadá skoro stejný, jako to mám já v tom. O, ty rampy vypadají vždycky skoro stejný, jo. O, to teď moc co vyšlo. On říkal, že si to schválně dal do zimního, aby tam měl větší loot potom z nich. Ježiš, medvěd. Zamčeno. Nevadí. Už ne. Už jsem vevnitř. Moc tady toho nemá. Oheň, postel a dvě česky. A nahoře asi O na tom jenom na Bloodmoony jezdí. a nahoře blatmůko. Jo, dobrý. Nazdár, Meďo. OK. No, tak já to napíšu to, když tak na Discord, teda jestli to dobe vadí, tak bych to tak to zase nějak restartoval. Když on to Se mi vadí. bude líto No toho já, času, no co jsem právě do no. toho dal, ale jako Chápu se jakoby už mám všechno, se dá říct, že jo, Víš tak. co, mě vždycky nejvíc baví právě vždycky ten začátek, že jo, a pak
než postavíš nějakou bejsku, že pak už je to celkem ty furt dokola, viď? Právě to mě vždycky baví takhle ty začátky hlavně. Když si všechno seženeš a postavíš. Já tam napíšu a když ti budou OK, tak to nějak restartnu, dám vědět a restartnul bych to. By bylo dobrý, no. A hlavně to chce otestovat potom tu mapu, aby se zase nestalo tohleto. Proč se stalo tohle, no, nevím. Mrknu na to. OK, tak jo, tak dík za prohlídku. Jo, jo. Já se na to podívám, ještě pak dám vědět na Discordu. A vy ostatní, pokud byste si taky chtěli vyzkoušet server, jehle, stromečky zase házený. Neváhejte, napište, když tak na Discord do zpráv a já napíšu heslo a jak ten server najdete a tak dále. Tak já děkuju Jirkovi, Gestapákovi za prohlídku. Děkuju. A mějte se fajn, ahoj. Oh.